Čau, já jsem Dave a vítám tě u dnešního videa, ve kterém bych vám chtěl společně s Mijou ukázat, jak uvázat mašlí ze stuhy kolem dárku. Věřím, že se to v tomhle období každému hodí, takže pojďme na to. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud už nechcete přijít o žádné mé nové, tak nezapomeňte dát odběr a potom kliknout na tenhle zvoneček, díky kterému vás YouTube informuje o každém mém novém videu. A jestli jste neviděli mé předchozí video, ve kterém jsem vám ukazoval, jak si vyrobit dárkovou krabičku z papíru, tak můžete kliknout tady a podívat se. To bylo teda z dnešního videa vše. Já jsem Dave a loučím se s váma. Čau!